No já jsem přemýšlel dlouho, jak vás potrestat, že jste mě nezvolili. Jsem si říkal, že bych mohl mít nějaký vtipnou scénku nebo tak něco. Tak jsem si říkal, že takhle přísnej na vás nebudu. A napadla mě taková věc, jak vás potrestat, že by opět dnešní večer mohl začít Jiří Harnach svou pásmu. Dobrý večer. Takhle ano, já vám jsem tak na začátek na takový rozjezd, aby to konečně získalo nějakou kvalitu po Vaškovi. Si připravil, nebo takhle, připravil báseň. Já mám báseň, kterou vám tady přednesu. Ale protože jsem takový trochu posedlý odkrýváním zákulisí, tak prostě se mi zkrátka líbí pokaždé jakoby říct, co je za tím uměleckým výkonem, který za chvíli budete sledovat, jo. Když třeba bych někde zpíval písničku, tak třeba řeknu, jak ta písnička vznikla. To normálně lidi neříkají, jakoby ti písničkáři, jo. Třeba že Dan Barta říká, že napíše písničku o koťátku, ale ve skutečnosti to bylo o blbosti nějaké jiné, ale jakoby, a já jsem právě takový ten, co odkrývá to zákulisí, protože já jsem strašně zvědavý člověk a mě by to vždycky zajímalo, jo, takže mám pocit, že to zajímá všechny i o mě, což vůbec jakoby, mám pocit, že jako já lidi všeobecně tak nějak zajímám hodně a tím pádem to jako odkrývám. Tak proč vám říkám tuhle báseň? Ta báseň se jmenuje Pro Helenku. Nebo ona se ta pravda, ona se moc nemenuje, já jsem přemýšlel dlouho, jak ji nazvat. A nebo taky o Helence. Ono, oba názvy jsou možný. A v podstatě, ale jako to, co chci zdůraznit, není to o žádné konkrétní Heleně. Jo. A v podstatě klidně by to mohlo být o, já nevím, kýmkoliv, třeba o Petře. Ale ono to je o Heleně, protože jako Helena se rýmuje se slovem semena. Jo. A to jsem tam právě potřeboval dostat a vůbec to jako, a to se smějete teď a pak už nebudete, protože to vůbec nemá sexuální podtext, jo, to je vlastně to cudný. Ale přesto jsem prostě potřeboval ta Helena s nějakou semena, kdyby to třeba bylo o Petře, tak ty semena na to moc jako nezní, jo. To by muselo být, já vím, Petra, mám rád retra, nebo tak, jo, jako blbost prostě, jo. Takže proto je to jako o Heleně. Fakt jako znám pár Helen, o kterých by to mohlo být, dokonce jedna je sportovně založená, o té by to fakt mohlo být, protože ta básně to pochopíte, jo. Je o sportovně založené Heleně, ale to není o té, kterou já znám. Když je možná, já si to nepamatuju, já ji napsal dávno to básně, možná jsem na něj trochu myslel v té chvíli. Ale zase vůbec to nebylo v sexuálním podtextu, jo. Vy se smějete, ale pak už se smát nebudete. Takže, jak říkám, to klidně by mohlo být třeba o Kamile, kdybych tam potřeboval rým na, že je to nemilé, jo. Tak bych to napsal o Kamile. Kamila se dneska nemila třeba, nebo takhle, ale to jsem tam právě nepotřeboval. Takže proto je to jakoby vlastně ohleně. Třeba Lucka by tam mohlo být, jo. Sera Damucka třeba, ale to tam právě, ta básně je o něčem úplně jiný. To je o těch semenech. A jako opravdu o takových těch semenech, co jakoby jsou z těch obilovin, jo. O těch semenech, takový ty malinký věci. Ne ty úplně malinký věci, ale takový ty normální malinký věci, viditelný pohyb okem, ne mikroskopem, jo. A proto Helena. Helena, semena. To pochopíte. Jo, nebo třeba by to mohla být, já nevím, Jolana, jo. Jen bože, klidně. Ale zase, Jolana se nerýmuje se semenama. Jolana. Když teda Jolana, to by bylo spolana. To mě napadlo. Řekla mi Jolana, nerada bych více, svědkem mi spolana, nerad to více. To někde použiju. Jo, takže prostě jako prostě Helena. Ne, jo, já nevím, někdo jiný, prostě Zuzana, ne, jo. Nebo Tereza, nebo já nevím, Antonína. Svíněnína. Nevím, prostě jakoby, prostě ne, fakt je to o semenech.
nebudu to prodlužovat, protože ta báseň zase jako za tolik nestojí, abych to prodlužoval tak moc. A ještě abych tady jako vysvětlil, proč vlastně říkám, jo, a tady dneska. A to je to zákulisí, teď se tady dostáváte tam, kam jsem myslel, že všichni chcete. A já jí tady říkám, jako, ono tady je vlastně jednoduché, já jí tady říkám prostě, protože jsem jí vymyslel, jo. A jako člověk, když napíše báseň a má příležitost někde kecnout, tak i kecne, protože si ji bude dávat do šuplíku. Proč? Když si ji dává do šuplíku. A bylo to, přiznám se tady, jsem seděl v autě, jo, a teď jsem jakoby, nevím, jestli znáte fenomén slam poetry. To je, já nevím, co to pořádně je, jo. Ale jakože tam ty lidi říkají z placu, rýmujou na pódiu a jako vytváří poezii a někdy kvalitní. A dělají to jako na místě. Teda oni říkají, že to dělají na místě, nebo já to čet, že to dělají na místě, já nevím, jo. Někdo mě zase říká, že to je blbost, že to na místě dělat není prostě magor, nikdo nevymyslí na místě báseň. Já si říkal, že asi jo, protože já jsem seděl v tom autě a já tam na místě v tom autě vymyslel celou tu báseň, jo. To ze mě vypadlo. Nevím, jestli by to ze mě vypadlo tady v téhle chvíli, jo. I když teda znovu jsme byli svědkem, že něco ze mě vypadlo. No takže, jakoby já jsem to zkoušel, jestli bych jakoby mohl třeba jít do slam poetry, zkoušel jsem to u sebe v autě, což je trochu něco jiného, když člověk stojí na podiu. A ze mě to vypadlo, tahle ta báseň, proto vznikla. To je to zákulisí, teď mám trochu pocit, že už si to nebudete toho tak vážit, když zjistíte, jaké je to vlastně, kvůli jaké kravině to vzniklo. Takže já bych možná, jestli nemáte nic proti, přišel rovnou k té básni, abych to nějak nezdržoval. Takže jmenuje se to O Helence. Nebo možná O Heleně, protože vlastně ta Helenka se tam nikdy neobjeví, ne Helena. A protože právě jako Helence se nerýmuje s těma semenama. Takže já už říkám básni, už se nesmějte, už je to vážné. A Helena, jo. Jo, já si musím vzpomenout, jak to začíná. Zelená Helena zvracela semena. Nemá jíst jogurty. Když jde hrát na kurty, tenis. Jogurty mysli. Snad asi zkysly. A že jich pojedla. Proto teď pobledla. Zvrací a zvrací. Tak strašně, až zděšení zvedají se k obloze ptáci z míst, kde je skloněná za keřem. Neblahý stav to páteře. Zvrací a zvrací. Zvrací a zvrací. Už skoro nemůže. Síly se ztrácí. Ale ona vytrvá i proti své vůli. Vždy přece, považte, nepřestane v půli.